Ale teď chystáme možná, jestli tam můžu rovnou, věc, za kterou nás zavřou. Já jsem to slíbil lidem a teď konečně se to bude realizovat. Aha. A zabralo to, protože jsme to museli vymyslet právně a technicky. A to je, tady prosím virbl. A to je sifon. Co je sifon? Sodu? Ne, raději sifon. Ano, je to jakoby velice zjednodušeně naše verze české sody, kterou já jsem slíbil lidu, když jsme zakládali Vox. Akorát, že jsem to nechal projet právníky a ti mi řekli, že to není dobrý nápad. Jakože fakt. Takže teďka máme právníky, kteří jsou připraveni na žaloby. Až tak? No jo, protože my jsme museli taky hledat jako to vyvážení, že ty chceš jako vzdát hold tomu pořadu, jet ten styl toho humoru, ale zároveň je nesmíš jako vykrádat, že jo? Tak dále. Jo, jako právníky kvůli český sodě, ne kvůli těm No pozor, lidem. nejdřív kvůli české sodě, aby jsme přesně věděli, kde to je, protože já to nechci kopírovat, ale vzdát tomu